Dnes si probereme stabilitu cen. Tu Rada guvernérů Evropské centrální banky definovala jako meziroční růst harmonizovaného indexu spotřebitelských cen v eurozóně o méně než 2%. Mohla byste nám to, prosím, nějak vysvětlit? Představte si například velký nákupní košík, ve kterém je různé zboží, třeba chléb, rajčata, mléko, ale také boty nebo počítače. Celková cena takového košíku se pravidelně kontroluje a vypočítává se její roční růst nebo ve výjimečných případech pokles. Obecně řečeno, když jeho cena roste o méně než 2%, pak máme cenovou stabilitu. Už je to jasnější? Dobře, tak to vezmeme úplně od začátku. Proč vůbec máme peníze? Kdybychom je neměli, museli bychom si věci vyměňovat. Jenže jak by pak třeba pekař zaplatil u holiče? Mohl by mu nabídnout bochník chleba. Co kdyby ale holič žádný chléb nechtěl? Jak by mu pak pekař zaplatil? Prostě by to bylo složité. Proto se začaly používat peníze. Díky nim můžeme věci kupovat a prodávat. Měli byste ale vědět, že hodnota peněz nezůstává stále stejná. Byly doby, kdy ceny závratně rostly. Co to? Co se to stalo? Kde to jsme? Já nevím, ale najednou mám děsný hlad. Koukni támhle. Prosím vás, co se dá koupit za 4 mince? A co byste chtěli? 2, prosím. To je málo. Vy jste je teď zdražil? A proč? Lidi mají moc peněz a zboží na prodeje je tady málo, takže všichni chtějí koupit víc pečiva. Mouka zdražila a já musím zaplatit mlynáři. A dřevo, kterým topím v peci, je taky dražší. Tak levně už péct nemůžu. Další. Žádný strachy, chce to prostě další prachy. Ty, super, díky. To snad není možný. On už zase zdražuje. Tak tady nemáme šanci něco koupit. Vida, to bude chtít další prachy. Tak počkat, já vím, co ty seš zač. Ty seš inflace. No výborně. A protože seš tak chytrá, dostanou všichni za odměnu spousty peněz. Přestaň! Super, to je skvělý. No to právě vůbec není skvělý. Když budou mít všichni mnohem víc peněz, ale zboží bude pořád stejně, ceny stoupnou a peníze ztratí hodnotu. To byste nevěřili, kolik za to chce. Mnohem víc než před měsícem. Kdysi jsem si mohla dovolit velikou rybu, ale teď už na ní nemám. Ceny pořád rostou, ale moje penze je stále stejná. A to, co jsem si naspořila, ztrácí hodnotu každým dnem. V takovýchhle dobách to vždycky nejvíc odnesou ti chudší. Takže tohle je ta inflace. A jakmile se jednou rozběhne, jen těžko se zastavuje. A už je tady zas. Rychle pryč! Ještě, že jsme se z toho dostali. To by mě zajímalo, kdo na inflaci dohlíží v současnosti. Neříkala náhodou naše učitelka něco o Evropské centrální bance a cenové stabilitě? Jo, taky si vzpomínám, ale jak to přesně bylo? Koukni támhle. Prosím vás, je pravda, že máte na starosti cenovou stabilitu? Jak to děláte, aby se ceny nezměnily? Možná bych vám mohl poradit já. Tak co byste potřebovali vědět? No, zrovna jsme viděli inflační příšeru a taky škody, které může způsobit. Kdo má vlastně inflaci na starosti, vy? Inflační příšeru říkáte? Jo, byla to prostě... Vy asi myslíte tohle. Tohle, že je inflace, to je ta naše příšera? Vždyť je maličká. Ano, je. Protože se snažíme udržovat ceny stabilní. Snažíme se, aby ve střednědobém horizontu byla inflace pod 2%. A jak to děláte? Zjišťujeme, jestli cenovou stabilitu ohrožují nějaká rizika. Provádíme 2 druhy analýz. Za prvé, sledujeme faktory jako hospodářský růst a ceny ropy, tedy faktory, které by mohly způsobit růst cen v krátkém období. A za druhé, sledujeme, kolik peněz obíhá v ekonomice, protože to může mít vliv na růst cen ve střednědobém až dlouhodobém horizontu. A proč? Víme, že když bylo v minulosti v oběhu zbytečně moc peněz, docházelo k vysoké inflaci.
Když máme hodně peněz a jen málo zboží, které si za ně můžeme pořídit, hrozí inflace. Jako když si všichni na trhu chtějí koupit ten samý zákusek. Přesně tak, jenže k inflaci dochází jen když ceny rostou celkově. Tedy nejenom ceny zákusků, ale všeho zboží a služeb. Co se s tím dá ale dělat? Jak donutíte třeba pekaře, aby nezvyšoval ceny? Nikoho samozřejmě nenutíme, stanovujeme ale výši úrokových sazeb. Dá se to vysvětlit třeba takhle. Když si v bance půjčíte na auto nebo třeba na novou ledničku, budete platit úroky. Ty se vypočtou podle úrokové sazby. Jinak řečeno, úroková sazba je cena peněz. Čím vyšší je cena peněz, neboli čím vyšší je úroková sazba, tím nižší bude poptávka po penězích. Takže lidi si budou mít půjčovat peníze, když je to moc drahé. Přesně tak. A proto stanovujeme výši úrokových sazeb. A tím zajišťujete, že ceny zůstanou stabilní. Ano. Stabilita cen navíc vyvolává důvěru. Při stabilních cenách se snáze spoří a investuje. Když půjdete za několik měsíců na nákup, všechno bude stát zhruba stejně. Když jsou ceny stabilní, podniky také více investují, což pomáhá hospodářskému růstu a vytváří pracovní místa. A díky tomu určitě roste prosperita země. No a když nám tahle potvůrka trochu vyroste, je to problém pro celou ekonomiku. Kvůli ní mohou lidé dokonce ztratit důvěru v peníze a proto všichni v Evropské centrální bance a v eurosystému bereme svoji úlohu opravdu vážně. Eurosystému? Ten sdružuje Evropskou centrální banku a všechny národní centrální banky zemí eurozóny. Měli byste ale vědět, že nemáme na starosti jenom inflaci. A co ještě? Tohle, to je deflace. A to je co zač? Deflace je obecný pokles cen. To zní skvěle. Jenže to skvělé není. Stejně jako inflace, i deflace může ekonomiku poškodit. Když například všechny ceny dlouhodobě klesají, počkáte s nákupem něčeho, co bude za týden levnější a za měsíc ještě levnější. Ze stejného důvodu se podnik může rozhodnout odložit investice a to ekonomice neprospívá. Tyhle potvory jsou ale pěkně nebezpečný. A jaký je tedy prvořadý cíl Evropské centrální banky a eurosystému? No? Udržovat cenovou stabilitu. Dobře. A bojovat proti inflační příšeře. No, i tak by se to dalo říct. Jo!